Dobrý den, vítej vás školní zprávy. Stromy svobody symbolizují vznik Československé republiky roku 1918. Bylo jich vysázeno přes 1000. Sedělo se při každém výročí a my jsme se taky zapojili. A ten náš strom, doufám, že tady bude hledět dlouho z hůry. Se o něho budeme vzorně starat nejenom jako o symbol naší země a o symbol oslav. Sedělo se na naší zahradě a o městské hly v Otrkovicích a na obou místech zpíval spor studánka pod vedením paní učitelka Dohnalové s doprovodem pana učitele Jordána. Na městskou halu i na školní zahradu se přišlo podívat mnoho lidí a my doufáme, že naše stromy vydrží dalších 100 let. Taky tam přišli ředitelka naší školy Marcela Javoříková, bývalý hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák, místostarosta města Otrkovice Jiří Veselý a starosta partnerského slovenského města Dubnice nad Váhou František Mikuláček. Mimo ně tam promluvil svým proslovem Michal Kobylík a svou básničkou Šárka Luna Želova. Sebastián Posud, školní zpravodaj z CLSŠT.